Myslíš, že ti to bude trvat 50 minut? To musí pořádně křát, no. Tak ono to potřebuje zahřát taky kosti. To není hned. Mně to nejde. Mně to nejde. Tak jde další. Já nemám rychlé ruky už. Tak kdo si to chce ještě zkusit? Tak počkej, tak já to zkusím. Tak pojď tohle, ty jsi tomu nevěřil. Ukáž, já to zkusím. Teď to někde natáčet, nebo co? Ať to vidíme, kurně. Ne? Tak pojď, Já to natáčím. tak pustěte, tak pustěte. Ty to natáčíš. Ne, dával si to do toho, Tady vedle do té ledničky zpátky. Tak já to Jo. zkusím. sedni si tady na to obprotmu, ať vidíme. Minku, ostatní. Tak já to Mary, můžeš couvnout trošičku. Určitě si to dával do Tady moje kolo se ti kurně nelíbí. Ne. To je, Ty kolínko. pojedem dál, jo? Takže natáčíš to teda? Musím na to rozdělat jo? A to chytne hned jako. Ale nebude plápolat, to nepožívat. No, ale to musíte Já už tam měli Proč? Začínají mě kousat a No vidíte, Evička má tady maťakouci dobro. Roztrháváš, takový vzácný antopín. Ježišmarja, to je tak jemný. To je celý šajtl. neděkujte za to, já to nepoužívám. Ale oni já nepoužívám, kdybych natknul ty tak to Tam co si natáčí, takže já to zkusím. No proti nám, no. Já to vidíme lítající. Dej si to víš a normálně tam prostě pomoct proti komárům? A to by taky bych tak. Zatím ne, to díky. Už se přihlásím, když budu otravovat. No, už to, Teď, teď to zajiskřilo. to byla teďka jiskra, dobrá, no. Ale nespadla ti na vás. Jako ty to taky nende. Prostě, Jani, ben se muset před tebou sklonit, tak rychlé ruky, jak máš, ty nemá nikdo Ne, tady. to mě pomáhá. Pavle, ty jsi umřel nejen zimou, ale i vyčerpání. No, to byla ta jiskra. Tohle. No, ale tam musí spadnout na hadru. Takovou jiskru nedá, že Liboru ani nebudu zapalovat. Zkus si to. No, No, už tam ty. padá. Au. Au. Spálil jsi, nebo co? Zkus si to jet po té, tady po té jako straně, po té širší. Tady to uší po té širší. No. Au. Evi, s ním se prosím tě nikdy nedostaň do lesa, jo? A už, vidíš, jedna jiskra už to jede. Ty vole. Tak ten trout je dobré. a to zahodíte, že to Já šetřím naše lesy, Sirky jsem zahodil už. A Sirky vzal a odhodil. Ale zapalovač mám furt nějaké. A krokem byl to mít. A jo, už to zoutná, člověče. Ale pytel jsem vždycky sebou, Libor, když to zapalovat. Pytel se nad sebou, no ne, tak jako to jde udělat seno, nebo zase bar, co rákosí. Jebeno, díval se na to, ono to fakt funguje. Je, to ještě takový ty pohyby, Zálesačka, normálně. ohnivá víla. Tak oni tam dolní louci jinak ten oheň nerozdělávají, že? Jani. Ty tam líšky dávají dobrou noc a... Jsem ohnivá víla, ten retek se spletl. No. A co seš ty? Ty jsi vůl. Ty brďa. Díval se na to. Wow. Je to. Tak zatleskáme. Janí výborně. tebe chci za manželku. Výborně. Já ne, ona by mě upálila jak husa.